Ahoj, my jsme Sigmáci a dneska si jdeme vyzkoušet Fortuna fotbalovou střelnici, ale nemáme golmana. Nazdar, Roši, ale tentokrát jsem tady já, takže to nebude jednoduchý. Zdravím Sigmu a jdeme na to. Čau. Já jsem ready, jako nikdy předtím. Jdeme na to. 3, 2, 1, pojď! Pojď, Slaňochu! Hned to otevří! Ne, to jsem měl mít! Já on vím! On už nemůže, pojďte! Ale viděl jsi mistrovství světa! Nedávaj mu to na ty ruce! Ty golmani tam měli svoje chyby! Hoši, ale goli! Ty vodonoj! Na pravou zlomená. Ne! Na levou vám jo! Já nemám čas se dívat, jak to nahazuju! Já nemůžu skákat! Pojď, Slaňochu! Já myslím, že teď v tom mikrofonu jeden. Bude slyšet jenom funění. Tak. Tak myslíte to, myslíte na hlavu aspoň. Teď už nevím ani, kdo bude kopat. Výborně. Pojďte. To si tak, pojďte na hlavu. Pojď, yeah. Co se tady děje? To jsem mohl mít. Ah. No, už to jede, tyhle. Jak namazaný stroj. Kolik? Platíč. Jdeš žádu blíž? Pojď. Ne. Kavíňo. Ne. Kavíňo, něco. Prokoukli můj. Prokoukli můj pán, to není možné. Ježíši. Já už bych to zastavil. Vodu. V pondělí nás čeká zápas s Baníkem. Přijďte nás podpořit a vyzkoušejte si tady tu střelnici. Ahoj. Čau.